V sobotu 2. července se v prostorách ekocentra Trkmanka konalo velkopavlovické meruňkobraní. Návštěvníci mohli ochutnat meruňkové knedlíky, sladké pečivo, guláš z meruňek, smažené meruňky, přesňáky a další dobroty. Na bližší podrobnosti jsme se zeptali Zity Dvořákové, ředitelky ekocentra Trkmanka. Meruňkobraní je vlastně oslava meruňek, které tady v této oblasti se nachází už od nějakého roku 1926, kdy vlastně byla vypěstována první velkopalovická meruňka. Všichni víme, že pochází z Číny, ale dostala se i sem k nám a tady vlastně, když to vezmeme, už těch 100 let nějakým způsobem působí a poslední dobou začala mizet. To znamená, sady ubývají a byli bychom rádi, kdyby ta meruňka se tady znovu více rozšířila, tak jsme vymysleli vlastně velkopalovické meruňkobraní a snažíme se dělat větší osvětu, to, aby potom tady byli i pěstitelé, kteří vlastně ty meruňky budou více pěstovat. Další podporu tady toho meruňkářství se ekocentrum Trkmanka zúčastnilo něco jako by takového menšího výběrového řízení na založení genofondu starých ovocných stromů. Místní akční skupina Husto Pecko měla možnost získat grant ve výši 80 tisíc korun a díky starostům z okolních obcí tyto peníze získalo ekocentrum a v září tohoto roku budeme dělat první roubování ovocných stromů. Za Velké Pavlovice je to velkopavlovická meruňka, za Borkovany je to stará jabloň, za Popice je to stará višeň. Takže rádi bychom vlastně i ty staré ovocné stromy, nejenom tu velkopavlovickou meruňku, tady pro tu naši oblast zachovali. Letošní rok je již třetí, protože ty první dva byly úspěšné, takže jsme na to navázali. Samozřejmě jsme se připravili na více vlastně účastníků, protože ta gastronomie je zajímavá. Každý doma dělá klasické kynuté knedlíky s meruňkama, takže ten třetí ročník vypadá, že bude taky vydařený, protože dvůr se zaplňuje a všem chutná. Co se týká nějakých novinek, v dílničce pro děti si můžou děti vlastní výrobek vlastně udělat a upéct a souvisí taky s meruňkama. Jinak, co tu máme poprvé, tak máme tu kolegy ochránců přírody, kteří se starají o sisla u nás na vinicích. Nemůžeme říct, že by to přímo souviselo se sady, protože stromy jsou vlastně útočiště jejich nepřítelů, ale i ti sislové žijí tady vlastně v našem okolí i v těch sadech. Takže máme tady pro děti takovou zajímavost, že je tu i živý sisel. A právě za sislem jsme se s naší kamerou i hned vydali. Tam jsme potkali paní Kateřinu Poledníkovou, která nám o jejich projektu a sislech prozradila více. Sisel je hlodavec, je příbuzný veverkám a je to druh, který žije ve střední a ve východní Evropě. V dnešní době už je to jako velmi vzácný živočich, protože vlastně ztratil prostředí, kde by mohl žít, protože on žije buď ve stepích, anebo v takových lokalitách, kde se často sečou nebo pasou trávníky, tak aby měl výhled do krajiny, aby měl přehled, kde jsou nějací predátoři a kde je co nebezpečné. Žere trávu, taky žere i nějaký drobný hmyz, žije v norách, je to takový společenský zvíře, vlastně žije v takových koloniích, žijou velmi blízko sebe, oni na sebe pískají, hrají si spolu. Každé to zvířátko má jednu svoji noru, kde vlastně bydlí a potom okolo té nory běhá a hledá si nějakou potravu. Sisly žijou i ve vinicích, protože v dnešní době někteří vinaři zatravňují mezi révou a vlastně tak vytváří vhodné prostředí pro toho sisla. A v dnešní době ten sisel žije v podstatě v České republice už jenom na nějakých menších plochách, jako jsou travnatá letiště, golfová hřiště. A to jsou lokality, na kterých je velmi těžké vlastně toho sisla chránit, protože se tam prostě může stát nějaká drobná katastrofa, například záplavy, nebo tam přijde nějaká kočka, která se naučí ty sisly chytat, takže tam se velice těžko chrání. Ale vinice vlastně v dnešní době pro ně představují velký prostor, kde by mohli žít, pokud tam ti vinaři budou hospodařit tak, aby tam teda jako měli ten prostor, protože ne všichni teda zatravňují. A my jsme vlastně teda podle vzoru z Rakouska jsme vytvořili takovou známku ochranou pro ty vinaře, takže vinaři, kteří mají ve vinici sisla a zatravňují, nepoužívají chemické prostředky na hubení hlodavců, tak můžou dostat tu známku a pak doufáme teda, že milovníci vína tohle ocení a že budou jako vlastně motivovat zase nákupem toho vína další vinaře k tomu, aby začali taky zatravňovat. Meruňkový guláš byl vynikající, knedlíky skvělé a dokonce si i někteří odvážlivci zasoutěžili v pojídání meruněk. Jedem, čvíkáme, papáme, polikáme, nezadusíme se. Jedem. Tak se dívám, že tam už asi bude temno, spolknout.
Na závěr jsme se ještě zeptali pana místostarosty Petra Hasila, co vlastně Meruňka pro Velké Pavlovice znamená. Meruňka pro Velké Pavlovice znamená, to je jedna z plodin, která se tady v letech 1954 vlastně byla vyšlechtěná Velkopavlovická Meruňka a od té doby se tady pěstuje. Velkopavlovické Meruňkobraní nebereme vyloženě jako akci, která je marketingová, ale samozřejmě má to i účel ten, aby jsme lidi přitáhli do Velkých Pavlovic. Dneska se konají noční otevřené sklepy a je to víceméně už tradičně tady s tímto spjaté, vlastně tady s týma otevřenýma nočníma sklepama. Chtěli bychom, aby lidi věděli, co to je Velkopavlovická Meruňka, že to je jedna z nejlepších odrůd v České republice, že je chutná a že je vynikající jak na marmelády, tak na pálenku. Prostě chuťově je bezkonkurenční, si myslím.